fotbalový klub Baník Ostrava bude slavit 100 let. Baník to je legenda, symbol Ostravy, je to naše paměť. Chodili na něj naši pradědové, dědové, můj vlastní otec mě tady přivedl a já jsem viděl tehdy Josefa Tondru a potom Klementa a řadu dalších. Pro mě to byla dneska docela zážitek, že jsem tady mohl podat ruku Vojáčkovi, Ličkovi, Radimcovi, Mikloškovi a celé řadě těchto slavných mužů tady v Ostravě, nesmírně slavných. No a já jsem hlavně rád, že dneska má Baník také velkou základnu mladých, že se mu v této chvíli docela daří, je ve slušné formě a já mu přeju nové Vojáčky, nové Ličky a přeju mu, aby měl stejně věrné fanoušky, jako měl celá ta léta, protože tady se na Baník chodí, ať se daří nebo nedaří, prostě drží Baníku palce pořád. A já bych přál Baníku, aby tohle mu vydrželo, tahle věrnost, ta je v Ostravě proslulá.